Téma sexuality a intimity je často tabuizované a vulgarizované. Je to však oblast, která je zároveň obrovským zdrojem energie, vitality a radosti ze života, kterou lidé nedokáží pro sebe využít, ať už díky nedostatku podpory anebo informací. Ale my tato témata upřímně a otevřeně podporujeme, a ty tu najdeš mnoho zakázané inspirace k tomu, abys mohla zažívat něco víc než jenom šedý průměr.